Takže zdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme výlukovou linku 1, takže si ukážeme, jak ta výluková linka vypadá. Pojedeme ze Střelné hory na Evropskou tramvají Škoda 30T v barvách bratislavského dopravního podniku. Takže jdeme na to. Tak, sice dneska jedeme s tramvají, ale ukážeme si, nebo tady jsem vám nastavil i kameru, tady možná bude trošičku zavazet ten můj mikrofon, a teď jsem ho dal stranou. Ale aspoň uvidíte, jak tady ovládám tu tramvaj, že i tramvaj ovládám vlastně přes ten Stream Deck. Takže nebude to tak zajímavý, jak když točím volantem, ale nějakou hodnotu to samozřejmě přidá tomu videu. Tak já si ještě tady musím přihlásit. Tak už máme čas odjezdu. Střelná hora. Tak. A proč jsem si dneska vybral 30T? No, hlavně z toho důvodu, že si tady takhle klávesou s kratkou Shift je zapnu klimatizaci. Je to teda jediný vůz, jediná tramvaj ve hře, která aktuálně disponuje právě klimatizací. Tak můžeme jet. A hlavně má to i docela dobrý systém poptávkového otevírání dveří, to znamená, že tady je automatický zavírání dveří, což hodně pomáhá samozřejmě v létě a i v zimě, udržuje to prostě ten tepelný komfort ve voze. A v kombinaci právě s tou klimatizací v létě, tak je to úplně dokonalý. Takže zapl jsem tu klimu, teďka máme 25 stupňů ve voze. Mohlo by to klesnout až na nějakých 20 stupňů, ale samozřejmě uvidíme, jak moc lidi budou nastupovat a vystupovat. Tak a jinak jsem říkal, že pojedeme dneska výlukovou trasu linky 1. Jeli jsme teda ze zastávky Střelná hora. A jedeme na Evropskou. Teďka to vlastně nejezdí do... Ježiš, já jsem zapomněl. Zapomněl jsem tu druhou konečnou, klasika. Ale jezdí to prostě jenom na Evropskou, na točnu Evropská. A jedeme teďka takovým odklonem právě přes zastávku Vozovna Střelná hora. Teďka je to ještě takový hodně speciální, protože v té hře byla taková malá chybka, kdy se zasekávaly tramvaje a zjistilo se, že to dělají zastávky. Tam byly dvě zastávky Vozovna Střelná hora v každém směru, to si ukážeme. Tak jedna ta zastávka se teďka zrušila a zrušila se právě i zastávka na Kovárně. Ale ty zastávky jsou zrušeny jenom když jedete ve směru na Evropskou. Když jedete právě na Střelnou horu, tak ty zastávky pořád obsluhujete. Tak, přijíždíme tady s maličkým zpožděním. Já jsem tady zapomněl trošku brzdit, tak budu muset využít trošku kolejnicové brzdy a jim. Tak. Rovnou zavřeme a pokračujeme v jízdě, nemáme vůbec čas. Příští zastávka, Vozovna Střelná hora. Tak, zablokujeme si směr výhybky. Do přímého směru můžeme teda 15 za hodinu po výhybce. Tak, ještě počkáme, až výhybku přejede i poslední podvozek. Tak, paráda. Tak, před náma teda leží první zastávka Vozovna Střelná hora. Ta druhá se nachází hned za rohem, hned za křižovatkou. Tyjo, tak tady stojí hodně lidí. OK, zablokuju si rovnou výhybku, ať na to nezapomenu. Vozovna Střelná hora. Teda to je fakt hodně lidí. No tak ještě, že máme to dlouhý 30T, velkokapacitní. A máme tady přes 70 lidí, tak to je fakt teda masakr. Tak, minutka zpoždění, ale to vůbec nevadí. Příští zastávka. Tak, tady 10 za hodinu.
právě že tady se nachází druhá zastávka vozovna Střelná hora, kterou jsme ještě před tou maličkou opravnou aktualizací obsluhovali taky, takže jsme obsluhovali dvě zastávky vozovna Střelná hora po sobě, což je teda takový trošku divný, ale tak dobře, prostě to jak bylo. No a tahle zastávka teďka ve směru na Evropskou se teda zrušila, způsobovala prostě nějaký zasekávání těch AI tramvají. Tak, paráda. A to stejný právě tady a i následující zastávka na Kovárně, kde se taky zastavovalo a prostě se zjistilo, že i tahle zastávka nějakým způsobem teda zasekává ty AI tramvaje, takže se zrušila taky. Takže naše následující zastávka je až zastávka Mrázovka. To je až za tou rychlostní výhybkou. Takže tuhle zastávku jenom takhle odzvoníme a projedeme. Tak, tady maximálně 50 do toho oblouku. Možná bych tady měl je tady míň, ale asi těch 50 není nějakých katastrofálních. Tak, před námi leží teda ta rychlostní výhybka. V tomhle směru budeme mít 40. Tak, máme zablokováno. Tak, na těch 40 já trošku zpomalím. Paráda. Ta rychlostní výhybka je prostě skvělá. Já doufám, že se někdy objeví i třeba někde jinde. Já si myslím, že by mohla, protože si myslím, že fakt hodně přidává tady k realitě a celkově k tomu pocitu při hraní. Tak, teď nás možná maličko bude brzdit tady před náma ta kačena na lince 3. A naštěstí už odjíždí, takže můžeme popojet až k označníkům. Ale určitě nás bude nějakým způsobem brzdit. Ne, to vidím. A i na té Novozámecké, tyjo. Tam jestli se za něj zasekneme, tak to bude fakt super. Zastávka, Tovární. Ale mám trošku pocit, že na té Novozámecké nějakým způsobem funguje jako ten inteligentní semafor, že já když tam vlastně stojím a mám zablokováno doleva, což my pak budeme mít ve směru na tu Evropskou, tak mě to pak jako hodí ty čočky docela dost brzo, no, takže to jsem jako docela překvapený. Tak, za ní se tady nevlezem na zastávku, takže musíme počkat, až odbaví. Tovární. No, na Tovární nám pořádně, na Tovární nám docela dost lidí vystoupilo, ale pořád jo, vezeme 80 lidí, to je docela mazec. Příští zastávka. Fakultní nemocnice. Tak, jak to bude vypadat tady? Každopádně tady máme 30 přes ty výhybky a přes to křížení kolejový. Takže na těch 30 zůstaneme. A teď jak nám tady budou vycházet čočky, no samozřejmě vycházet moc nebudou, protože před námi jela ta kačena, ale to nevadí. Aha, tak už se nám hodili, ale ještě chvilku bych možná tady postál, protože samozřejmě nás ta kačena bude fakt brzdit. Tyjo, no tak tady taky, tak tady je teda lidí. Tak reálně já jenom doufám, že teda někdo vystoupí, nebo docela dost lidí vystoupí tady na fakultní nemocnici. Fakultní nemocnice. A moc lidí teda nevystoupilo. No, takže máme ve voze 119 lidí.
To je hustý. Ani nevím, jaká je kapacita pro tady tu tramvaj. Příští zastávka skladová. Zastávka na znamení. Budu muset je trošku opatrněji, když vezu tolik lidí. Ne, že by to teda nějak jako na to mělo vliv, jo, ale když už si trošku hrajeme tady na tu realitu, tak pořádně. Tak, na skladové nám někdo stojí. To teda taky nebývá vůbec zvykem. V 90% tady tu zastávku jenom projíždím. Skladová. A je pravda, že bych mohl někdy projet i tu výlukovou linku 3, no, protože dokud tam je ten Kalifornian, ta pozemní výhybka, tak bych to mohl projet, no, abych to stihl. Tak a ještě tady takhle zapnu na video jenom ty letky za počítačem, ať je to takový jako hezčí, ale trošku je možná stlumit. Tak, no, dobrý, ať vám to udělám tady takový hezčí. Tak, zablokuju si vyhybku doleva a jsem teda moc zvědavý, jak nám to tady vyjde. Tak teď už tam nevím, tak se musím takhle podívat trošku výš. No a tady jediný, co je takový na nic, tak máme tady trošku rozbombardovaný ten povrch ještě u kolejí, takže máme tady pouze 10 za hodinu. Tady stejně máme 10 za hodinu do té zatáčky na výhybce, tady na té první. Ale máme pak 10 za hodinu a i dál, no, takže celý tady to křížení, tu křižovatku musíme projet 10 za hodinu. Tak máme tam už přehozeno, nebo teda respektive volno. A já teda pojedu jenom 10. Mě zajímalo, jestli počkají i auta. Jestli jim semafor nehodí náhodou zelenou, protože teda jdu fakt pomalu. Ale asi s tím ten semafor počítá, no. Asi jo, protože až teďka mám zelenou, tak to je dobrý. Tak. Novozámecká. Tady jsme teda přijeli s lehkým zpožděním, a tak co se dá dělat? Tyjo, ta šalina, respektive tramvaj, se nám jenom plní. Už máme 135 cestujících. Tak to je asi můj rekord, tolik jsem asi nikdy nevezl. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Jak možná se divíte, že mám tak jako volné ruky a prostě mě to jede. Ovládám to samozřejmě pomocí pedálů, takže od volantu. A za mě je to teda daleko pohodlnější řešení. Já jsem to dřív ovládal normálně myší, ale pak mě někdo v komentářích poradil, že to můžu ovládat právě i pomocí pedálů a je to daleko lepší. Tou myší vlastně já jsem furt musel držet to levý tlačítko myši a hýbat nahoru dolů, že jo? Jak kdyby s tím kontrolerem. Ale pomocí těch pedálů je to daleko, daleko pohodlnější. Tyjo, na Hradeckýho náměstí tady je zas lidí. Ani třeba nevím, jestli tady je třeba nějak ta maximální kapacita lidí v tom voze, jestli je nějak jako limitovaná, nebo můžu vést třeba 5000 lidí. Hradeckého náměstí. No, nikdo moc nevystoupil teda, no. 160 cestujících. Tak tohle je jako fakt můj rekord. Jako fakt jo. Příští zastávka Křižíkovy sady.
Tak, tady se pokud nemýlím, máme 30, tady přes ten kruháč. Zřejmě to je kvůli tady neohleduplných řidičů. Kvůli neohleduplným řidičům. Já už prostě neumím mluvit. Byl jsem už dneska v práci, v posilovně a už neumím mluvit. Už jsem zralý tak na to, že si večer lehnu do postele. Takže se omlouvám za nějaký přeřeky. Křížíkovy sady. Tady mám pocit, že ještě donedávna nefungovaly semafory. A teďka už nám tady fungují, takže paráda. No, sice je to paráda, ale určitě nám teďka nevyjdou ty čočky. Tady teda dost lidí vystoupilo. Tak co, podrží nám to? A vypadá to, že jo? No, teďka už tam padne stůj, protože už na semaforu pro auta blikla oranžová. Náměstí Osvobození. Takže tak jsem to stihl, ale dobrý, stihl jsem to. Mě zajímá, kde ty lidi budou všichni vystupovat, jestli třeba na té evropské, protože třeba přestupují na ten autobus náhradní dopravy, na tu X1. Já jsem čekal, že na té novozámecké právě většina vystoupí a půjde na autobus X3. Náměstí Osvobození. Aby se třeba dostali právě na hlavní nádraží. Ale je pravda, že tady taky můžou přestoupit na trolejbusy, které jedou na hlavní nádraží, takže... Tak, já už tam vepředu zablokuju výhybku. A tady teda počkáme. Tady tyhle čočky, co jsem tak minule zjistil, tak nám právě platí i na ten druhý semafor. Tak, ale tady se možná asi načekáme. Ještě to pustilo tady auta. A strašně rád tady jezdím tudma trolejbusem. Fakt jako tady doleva a i pak jak je tam ten kruháč. Jako ta trolejbusová trakce je tady úplně udělaná fakt jako krásně. Strašně se mě to na Simtu líbí. Tak, tady máme křížení s trolejbusem, takže sundám nohu z plynu. Tady máme dvojku na hlavní nádraží. Tak, paráda. Jinak, moc vám děkuju za 1800 odběratelů. Teďka jsem to překonal v nějakých posledních dvou dnech, mám pocit. Takže už se pomalu, ale jistě blížíme k té 2000. No a samozřejmě teda odebírejte, protože pro vás zase chystám soutěž a teďka ještě o něco větší. Takže... Určitě odebírejte, protože to bude stát za to. Tak, máme tady zastávku Bělovarská. Bělovarská. Teď nám tam hezky padlo stůj, takže... A tady nám vystoupilo hodně lidí, no. A on taky hodně nastupuje. Ale pořád prostě vezu přes 120 lidí, to je masakr. Tak, už tady padla červená pro chodce, takže by už jsme teoreticky mohli ostat. Jo, paráda, hezky to vyšlo. A mám pocit, že i tady nefungovaly semafory, možná z to pletu teda. Tam bliká oranžová, někde ještě tady v tomhle směru, tady na té ulici právě nefungovaly semafory, ale možná z to fakt pletu s něčím, no, já už... Nevím, vždycky si všechno pletu, takže to je asi jedno. Tyjo, tady se tvoří docela velká kolona. Tady jsem mnohdy čekal jako fakt dlouho, no. Na to volno.
Teďka tam zrovna padlo stůj. A tady vystoupilo taky dost lidí teďka. Tak, já tam teda pomalu takhle budu přijíždět, ale stejně nás to teďka v nejbližší době nepustí. Příští zastávka muzeum. Tak, sice stojím docela daleko, ale mě se nechce takhle myší prostě se dívat vzhůru. Já to prostě nechám takhle a zasahuji hodně do té zastávky. No, trošku jo. To i tady mám jako stůj. Pane bože. Tady ty čočky máme dost daleko teda od té zastávky. Což moc jako nevím, proč to tady tak je udělaný. Protože když tady pojede zleva ta tramvaj směrem na Novozámeckou, řekněme, tak se krásně jako vyhnem, že jo. Moc nevím, proč je to takhle udělaný, jo. Tak, zablokuju si vyhybku rovně. Tady se čoček bát nemusíme. Muzeum. Tady ty čočky jsou vždycky na volno. Tak, už jako všichni vystoupili? Asi jo. Hodně lidí nám tady teďka vystoupilo u toho muzea, takže... Všichni jdou do muzea, paráda. Tak, jedeme. Dám tam plný výkon. Jak já furt říkám, není čas ztrácet čas. Tak, zablokuju to doprava. No, není čas ztrácet čas a potom zapomenu brzdit. Už mě nebaví, jak to tady furt pípe, takže... Tyjo, jak se nám teďka všechny ty dveře postupně zavíraly. Tak, počkáme na to volno. Je pravda, že tohle je asi nejhorší křižovatka právě, kdy tady to čekáte na volno. Hlavně ze směru od nemocnice. Konečná zastávka. Tak, teď nevím, jaká je tady ta snížená rychlost. Mám pocit, že jo, 20, dobrý. 20 je tady možná trošku málo, protože tady prostě auta jsou, jedou jenom zprava. Protože to je jednosměrná cesta. Tak, na předvěstí nic není, takže... A už, paráda. Takže nám tam krásně vyjde volno. Ty předvěstí jsou suprový. Ty by mohly být upřímně skoro všude. No a teďka jsme přejeli teda to křížení a to teda znamená, že už jsme se dostali tady na Evropskou. Musím říct, že to tady vypadá fakt krásně, ta Evropská. Takový moderní přestupní uzel. Tak. Jo, my tady už automaticky máme jako zablokováno, jo. OK. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.
Nevím, čím to je, jestli to máme prostě... Jestli je to prostě tím, že se na tu střelnou horu? Ne. Já teď nevím, jak se to tam jmenuje, to nevadí. Že se tam doprava prostě nemůže. Asi jo, asi to bude tím. Ale automaticky to bylo zablokovaný, já jsem to právě neblokoval, tu výhybku, takže docela zajímavý. Tak jo, tady musím dojet až k výhybce, to je docela blbě udělaný teda. Jo, pořád mě to nejde přehodit a zablokovat, pořád. Až teďka. Já tady pojedu na tu levou kolej, protože na pravé koleji tam stojí kolega s kačenou. Tak, zajdu tady takhle k tomu přechodu. No paráda, takže otevřu přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju, že jste tady tohle video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like. A pokud byste měli nějaký další nápady na další videa, tak mě to rozhodně napište do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.